Házedlo od výrobce RMT, který známe. Minulý rok představili Land Rovery. V tomto díle tedy zjistíme, zda obyčejné házedlo připomínající letadlo Boeing může být i zábavné. Je tu nový RC Rádce. Jako první jsme s ním šli ven. Zajímalo nás totiž, jak daleko dolétne. Udělali jsme si značky po 10 metrech a začali jsme házet. Nejlepším výsledkem bylo 28 metrů. A když si to porovnáme s házedlem Flip, ten uletěl jen 16. Na druhou stranu nás to vůbec nebavilo. Člověk hodí házedlo, pak proto musí dojít, aby to zase hodil, zase to spadne a zase proto dojde. Občas to i létá úplně jinak, než chceme. A to zejména ten Flip, který buď vůbec neletěl rovně, nebo naopak moc nahoru a pak spadnul dolů. Házedlu můžeme ale otočit výškovku. A zde to začíná být zajímavé. Házedlo poté totiž udělá loop. A hned jsme zkoušeli udělat dvě otočky v jednom hodu. Ale i to nás po chvilce omrzelo. Vítejte v naší nové prodejně v Lysé nad Labem. Už jsme se zde trochu zabydleli, sklady se naplňují, bude zde brzy i prodejna s vystavenými modely a technici mají zde více prostoru pro servis. Každopádně, my jsme tu kvůli tomuhle. Tu zábavnost házedla jsme objevili právě v tom prolítávání v malých prostorech. Nemusí to být nutně vevnitř. Jde o to si stanovit nějakou těžkou výzvu a pak ji pokořit. Prolítnout zábradlím v bytě z místnosti do místnosti, skrz dvě okna, udělat loop kolem větve, nebo si překážku postavit, prostě cokoliv. Není to ale rozhodně o tom běhat s házedlem na louce. Prolétnout malým trouhelníčkem ve více 10 metrů jsme zkusili snad 200krát. 4krát se nám tam to házedlo zaseklo. Ale ta radost, když se to povedlo, za to stála. Pak jsme zkusili skoordinovat dvě hýbající věci. Roztlačili jsme vozík a proletěli dvěma otvorama najednou. Samozřejmě, když jsme někde 100krát zkusili proletět, znamená to, že 99krát se nám to nepovedlo a házedlo někde narazilo. Jak je tedy na tom s odolností? Hned na první pohled je vidět, že konstrukce něco vydrží. Můžeme si to opět porovnat s házedlem Flip, které má slabé místo na konci trupu a často se tam rozlomí. Ovšem po dvou dnech používání a neustálým nasazováním byla křídla už hodně volná. A před každým letem jsme je museli zbytečně upravovat. A tak jsme udělali něco, co nikdy neděláme. Podívali jsme se do návodu, kde jsme narazili na pojem zvaný spojky křídel. A opravdu to v balení i bylo. Správně by se tam tedy měla křídla upevnit spojkami, čímž se vyhneme našemu uvolněnému problému. Každopádně po všech těch nárazech se házedlu vůbec nic nestalo. A výsledné hodnocení? Nás to velice bavilo a doufáme, že přinese házedlo zábavu i vám. Budeme rádi, když nám vaše kousky s házedlem pošlete. Nebo nám napište, co příště máme zkusit proletět. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.